Ty, Munčo, co to je vlastně ta malá kopaná? Ty, Michale, já nevím, ale počkej, já se kouknu. Malá kopaná je míčový sport, z jehož struktury vzešel futsal. Od futsalu se tento sport liší velikostí míče a hrací dobou. Čau, já jsem Monika, tohle je Michal a my vás vítáme u prvního dílu magazínu Starobrno univerzitní ligy v Malé kopané. Společně se podíváme, jak se dařilo týmům v předchozích třech týdnech. Nejdříve uvidíte třetiligový zápas mezi Patriots Brno a Středoslováci. Patriots Brno si chtěli po debaklu 2-10 z minulého kola spravit chuť proti Středoslovákům, kteří z předchozích dvou zápasů jednou zvítězili. Lépe začali Patrioti, kteří po odpískané penalti mohli vést už 2-0, místo toho ale v 7. minutě srovnal Matouš Fúdor. Zbytek prvního poločasu nabídl tvrdé souboje i několik šancí na obou stranách. Po střeleckých nezdarech se do vedení dostali Středoslováci a Patrioti mohli neproměněné šance v dalším průběhu utkání mrzet. Měli jsme jich fakt hodně, akorát jsme paliči a neumíme to proměňovat a pak dostáváme blbý góly z rohu, to nejsou ani fotbalový góly, prostě to tam omylem kopnou. Takže asi jako proměňovat šance hodně. Ve druhém poločase Patriots díky Maximu Plečkovi a Štěpánu Bumbovi dvakrát srovnali, poté si ale vytvářeli šance zejména Středoslováci. Ve 40. minutě dovršil hat-trick Matouš Fúdor a hráči v bílých trikotech znovu vedli. Patrioty nadále trápila koncovka a brankáře Martina Šiandora už nedokázali překonat, přestože je za gólem hnali diváci. Naopak Středoslováci ještě jednou skórovali, zvítězili 5-3 a připsali si druhé vítězství v sezóně. Patrioti po třech utkáních zůstávají bez bodů. Myslím, že super byl velmi dobrý a náš tým hrál zodpovědně takticky, jako jsme si povedali před zápasem, takže myslím, že s tým můžeme být spokojení a dali jsme 5 gólů, super 3, takže úplně. Jo, na třetí ligu docela dobrý, co? No, a co nám ukážeš z druhé ligy? V druhé lize se společně setkali Drtiči a FK Bez nás nezačnou. Nejlepší okamžiky z tohoto utkání jsme si pro vás připravili v následující reportáži. Souboj o první body v letošní sezóně svedly týmy FK Bez nás nezačnou a Drtiči. V předchozích dvou kolech trápila oba týmy zejména střelecká neschopnost, kterou Drtiči prolomili ve 12. minutě po gólu Romana Andrýska. A o 2 minuty později už vedli 2-0 díky chybné rozehrávce a pohotové reakci Ondřeje Figaly. V 19. minutě navýšil vedení Lukáš Holek, ale 2 minuty před koncem poločasu se poprvé prosadili i hráči v modrých dresech a Tomáš Válek snížil na rozdíl 2 gólů. Drtiči ve 36. minutě opět využili špatné komunikace domácích a Ondřej Figala přidal po soulu 4. branku svého týmu. Bez nás nezačnou si po obdržené brance vytvořili 2 slibné šance, ale úspěchem skončila až 3. a znovu se prosadil Tomáš Válek, který tentokrát zakončoval z mnohem jednodušší pozice. Drtiči se mohli vrátit do 3 brankového vedení, ale ke vstřelení branky potřebovali trochu více štěstí. Domácím nešla upřít snaha, která občas hraničila se zdravotní újmou. O další gólový příděl se už ale nepostarali, jelikož nevyužili žádnou ze zbylých šancí, včetně parádních nůžek. Utkání skončilo vítězstvím Drtičů 4-2, kteří si připsali první 3 body do tabulky, naopak FK Bez nás nezačnou zůstávají poslední bez bodů. Docela je rozdrtili, viď? No jo, no, Drtiči, ale ty názvy těch týmů, kde na to choděj. No to se ještě počkej, jako třešničku na dortu uvidíte prvoligový zápas mezi Spartou a RBSS. Vrcholem večera bylo utkání RBSS proti Spartě. Oba týmy v předešlých dvou kolech jednou vyhráli a jednou prohráli. Na výhru z minulého zápasu mohla navázat Sparta, která si vytvořila první šanci zápasu, ale střela Marka Zvolánka mířila těsně vedle tyče. Do vedení se v 8. minutě dostali fotbalisté v zelených dresech. Střelu Michala Konečného nešťastně tečoval do brány Marek Zvolánek a o minutu později už domácí vedli 2-0. Sparta se snažila o skorigování výsledku, ale žádná šance červenobílých v bráně neskončila. V 16. minutě se o slovo přihlásili znovu zelení a Václav Bukovský zvýšil na 3-0. RBSS vedli po 25 minutách 3brankovým rozdílem. Ve druhé polovině utkání se však pro změnu dařilo střelecky Spartě a ve 29. minutě snížil Frederik Gergel. O 2 minuty později už byli Spartěné na dostřel jediného gólu díky Mateji Halašovi. Povedali jsme si po prvom polčase, že musíme jít dopredu, otočit to na plné gule v podstatě
a napadat jich hned při prvé rozohrávce a to se nám vysvědčilo. O poslední gólovou tečku se postarali Sparťané. Ve 38. minutě srovnal Michal Zvolánek. Domácí se sice ještě snažili vybojovat 3 body, ale ve druhém poločase skórovat nedokázali a zápas tak skončil remízou 3-3. V prvou polku jsme dali goly, které jsme předtím dost nedávali, že nám to tam padalo. Akurát právě tu druhou polku se ukázalo to, co nás trápí už celé 3 zápasy, že nedáváme goly. No. No já jsem teda fanoušek Sparty, ale jak v tom fotbale, tak v té Malé Kopané se mi úplně nedaří. Asi to bude tím jménem. To je z dnešního přehledu vše a my se na vás opět budeme těšit po 5. hracím týdnu. Zatím čau.